Tomášem Leibertem se okrajově věnujeme skladbě. Tomáš je autorem té další písně s názvem Bouře na moři. Zpracovává biblické téma o tom, jak pán Ježíš se plaví s učedníky po rozbouřené hladině Genezareckého jezera. Přichází bouře, on si klidně spí a učedníci se bojí. Pán Ježíš stává a tiší bouři. Právě tuto tematiku Tomáš zpracovává a vybírá si i zvláštní nástroj. Takovéhle písně by se neměly zpívat jenom v kostele, to by si člověk mohl zpívat i doma. A takový typický starodávný domácí nástroj je i takováto citera. Dávný čas, Ježíš spasitel náš, vstoupil na lodičku, bral se přes vodičku, bral se přes vodičku. Velké vlny byly, lodi přikrývaly, pán spal na podušce, v konci na lodičce. Konci na lodičce. Volali na něho učedníci jeho. Hej, pomoz nám, pane, ať nezahyneme, ať nezahyneme. Pán Ježíš tiše vstal, větru moři kázal, na to rozkázání bylo utišení, bylo utišení. My prosíme tebe, pohleď na nás z nebe, hle, jak věrní tvoji ve zlé bouři stojí, ve zlé bouři stojí. Na moři větrném pomoz jedním slovem, bouř tu prudkou zastav a v lodi své nás plav. A v lodi se nás Georg Philipp Telemann, skladatel velice známý a na svoji dobu také velice vzdělaný. Kromě hudby, kterou mistrně ovládal, vystudoval totiž v Lipsku na univerzitě také práva. Telemann je autorem následující skladby, která je velice známá, ale my vám ji předneseme na velice neobvyklé nástroje. Tak Tomáš už si na vás přinesl theorbu. Má dlouhý krk, protože, jak známo, hluboké tóny vydávají struny, které jsou těžké, buď tlusté, nebo dlouhé. To je tento případ. No a já mám také zajímavý nástroj, a sice flétnu, která je vyrobena z antilopy oryx. Předneseme vám první větu ze sonáty F dur. Thank you.
Následující naše podání bude dvojjazyčné, protože ta skladba se nachází ve více verzích. Jedna z těch verzí je v češtině, dokonce už v roce 1505 byla vytištěna, a to péčí Jednoty bratrské. Ta vůbec byl první, 1501 byl vůbec první tištěný zpěvník pro zpěv společný v kostelích na celém světě. Česká kultura má tento primát. Ale v roce 1505 utraquisté v Hradci Králové rukopisně tu písničku zase zaznamenali latinsky. Takže my jsme toho využili a obě dvě verze vám chceme předvést. Já vám představím aspoň tento nástroj, zobcovou flétnu, basou asi poznáte, ale toto je tedy roh, který je vyrobený z afrického turovitého zvířete zebu. My během našeho koncertu budeme hrát na vyšší rohy také, které jsou z našich českých krav, a tento je tedy subbasový, ten největší, jaký vůbec lze vyrobit, ze zebu. Jejíce v té době.
králi náš. Tak jak vidíte a slyšíte, v našem souboru máme role takové rozdělené. Tomáš hraje spíše na ty strunné nástroje a já na ty dechové, ale v té další skladbě si to trochu prohodíme. Tomáš bude vystupovat na dechový nástroj šalmaj vzdušnicovou altovou. A tento nástroj je zajímavý tím, že umí krásně imitovat kohoutí kokrhání, jak uslyšíte. Tomáš má takový jeden hmat a bude napodobovat kohouta. A nám se to totiž hodí do té další skladby, která se jmenuje Balet kohouta a napsal ji Michael Pretorius. Kohout je pták, který se dostal dokonce i do evangelia. Takže my vám před tou vlastní skladbou předneseme takové kratičké pašie. Jeden ze strážců, který stál poblíž, udeřil Ježíše do obličeje a řekl: Tak se odpovídá veliknězi. Ježíš mu odpověděl: Řekl jsem něco špatného, prokaž, že je to špatné. Jestliže to bylo správné, proč mě biješ? Anáš jej tedy poslal spoutaného veliknězi Kajfášovi. Šimon Petr stál ještě u ohně a zahříval se. Řekli mu: Nejsi i ty z jeho učedníků? On to zapřel: Nejsem. Jeden z veleknězových sluhů, příbuzný toho, jemuž Petr utěl ucho, řekl: Což pak jsem tě s ním neviděl v zahradě? Petr opět zapřel a v tom zakokrhal kohout. Tak nyní
se nám představí náš vůbec instrument nejstarší historicky, a sice šofar. Je to starý židovský nástroj, na který troubili už staří Židé, a v Bibli se o něm dočteme jakožto o polnici v ekumenickém překladu. Když tam máme někde napsáno polnice, jedná se o šofar. Židé ho vyráběli z nejrůznějších rohů turovitých zvířat, ale nikdy ne z krávy, kvůli podobnosti se zlatým teletem. No a Tomáš přichází podoben králi Davidovi, což je dobře, protože bude zpívat hebrejsky. Ten text je vzat z proroctví z knihy Izajáše, už to je ke konci, 62. kapitola, a tam Hospodin vlastně hovoří. Nedám si pokoj, neustanu, dokud jako zázře nevzejde Jeruzalém a jeho sláva. Je to i pro nás dnes vlastně taková jistota, že to, co se děje, třeba i na tom východě blízkém, že to není bez konce, že Hospodin má záměr svolat všechny národy, jak se můžeme dočíst v těch dalších verších ještě, právě do Jeruzaléma. Není to bez vedení.